Ten toho nikdo nemá. He's an international one of those. That's going to the toilet. No, to jo. Užíváme si hnědou. Udo a... Ale mají děta strašný macek pro ty jambinové. Ale jambino je takový úvostlej. Tenhle jsem takový atletický. A tamhle ten zvedá na žičku. Tak to. Že by to byl druhý, tak který ho můžu mít ráda. Ale krásné. Tady by Nina má rád nic, co není kontrolní. Aha. Já si pamatuju, že jako my jo, jako. Ty nejste na sestu. No to ještě nevíš. No wonder. What's that? That's all these people. Tak, jo, fajn.